Víte? Co? To nevím. To je jaderný odpad s elektrárem. Jestli víte, že na Vysočině je jedna z možných lokalit pro ukládání jaderného odpadu. Vím o tom, ano. Tuši o tom. Nevíte. Neslyšeli jste o tom? Tuši. Víte? No, to jsem někde slyšel. Jestli o tom víte? Ne. Já o tom nevím. No, to vím, to jsem četla. Ano, určitě. A to jestli... by bylo smutné, kdybych to nevěděl. No, čas od času se o tom mluví, no. To vůbec ne. A místní možná, možná hodně dávno jsem slyšel vlastně, že by to chtěli naprat do toho bunkru tam. Jak, bude nebo debata. Něco o Hornice Rekvy, nebo něco takového. No, to už je blíž. To už je blíž, jo. A jedna z možných lokalit pro uložení jaderného odpadu. Ano, to nevím. Tak pro ukládání jaderného odpadu? Víme. To nevím. To nevíte? No, to nevím. A jste místní? Jsem místní. Pro uložení jaderného odpadu? No, to bohužel vím. Neslyšel jsem, nebo nevím, nejsem si vědomý. No, slyšel jsem, jestli. To vím. Jo, že to nevím vůbec. Vůbec. A vůbec netuším. Vůbec netušíte. Vůbec nevím, co to je. Jsem z Prahy, to omlouvám. No, tak to vím. To víš. No, něco jsem o tom četla. To je to fakt nevím. A mě jaderného odpadu. Jo. Vím o tom, vím o tom. Vím o tom. No, myslím, že jo. Pěkný kousek přírody, že jo. Takže nevíte? Ne. To nevím. Jo, to jsem četl. No, a tam jsem něco slyšela taky, no. To nevím. Jestli víte, že zítra bude debata, na který se o tom bude diskutovat? To nevím. To nevíte o tom? Nevím, nevím. Jo, takže o debatě zítra. Zítra taky. Debata nevím, z veřejností. Ne, nevím. A docela si myslím, že jsme informovaní, je to na netu, na stránkách Jihlavy, partner mu je v ODS, takže určitě o tom mluví i na sněmu, takže... Dobře. Tak. Pilotový hlavský kvistek, to taky jo. Vím. To úplně přesně nevím, pro kde to má být. Ne, to vůbec ne. Petiško. To nevíte. Ne. Petiško. A byli by... Tak to nevím. Taky to nevíte. Ne, to ne. To o tom jsem neslyšel teda. Kam jsem úplně neinformovaný. Díky. Víme. A jestli víte, že se bude zítra konat schůzka, na který se o tom na vešu, bude víte. Víme. A odkud to víte? Víme to od nás Zojkova, protože se to má vlastně kopat pod náma. Se asi nezúčastním. Nevím, jestli o ní víte nebo ne. No, nevím, nevím. A kde je na kraji? Ne, ne, na Politechně. No, to nevím. Kde? Na Politechně, nevíš, nevím. Dobře. Víte, že zítra se bude konat debata, kde se o tom bude diskutovat? To jsem taky četl. Padu. Vím o tom, no. A jestli víte, že zítra se bude konat debata, kde se o tom bude diskutovat? Na vysoké škole, politechnické. Tak. Čtu noviny. Tak to nevím. A jestli víte, že zítra se bude konat debata, který se o tom bude... Nevíme, teda ne. Já taky ne. Tak to nevím. Taky netuším. A jste tady místní? Jsem, jo. A byla byste pro nebo proti? Jsem rozhodně proti. Mně je v celku jedno, že tady bude jaderný úložiště, protože ono tady na Vysočině to poměrně dost svítí a je tady vhodný podloží pro to, aby se tady ten odpad mohl skladovat. Byli byste pro nebo proti v případě? Proti. Asi určitě rozhodně proti. Je proti úložišti? No tady, proti úložišti tady. No, tak samozřejmě proti. Jo, dobře. No, uložení tady. Jak se to uložit musí, ale že bych z toho byla nadšená, že by to bylo uložené tady, to mě opravdu nenadchlo. No samozřejmě, že proti, no. Dobře. No, asi by se mi to nelíbilo. Proti. Dobře. Záležel by kde přesně, jestli na to přijímat, tak to asi proti. Ne, určitě ne. No určitě proti. No samozřejmě, že proti. No tak určitě proti. Asi proti, asi určitě proti. Tak děkujem. Byl bych proti. Aby se jí ukládal nějaký odpad, no. Tak asi proti. Tak to bych byl rozhodně proti teda. Aby se to ukládalo na Čeřínku, jo. Tak to bych proti byla proti, tak. Dobře. Protože tam se jezdí ležovat a ne tam to. Jo. Proti. Pro uložení jaderný odpadu, no. Proti. Dobře, díky. Teď to uloží někam jinam, než nám. To myslíte teď vážně, že na Čeřínku? No. Ano. Tak to. To není nějaký. Ne, to už je asi 8 let. No, protože tomu nemůžu věřit, že na Čeřínku. Fakt na Čeřínku. Je to proto... No, tak to bych určitě nebyla pro. Na Čeřínku, jo. Na Čeřínku. Cože, no proti. No proti určitě jako. To takhle asi nemůžu úplně rozhodnout. Musel bych si to promyslet. Ne, já v tom spíš jako nic moc jsem nezjišťovala, takže tak.
Víte co, ona je to taková, to je složitější otázka, jako já proti tomu zásadně nic nemám. Já pocházím z Bystřicka, takže tam jsou vlastně dolní Rožínka, že? Dolní Rožínka, takže vím, jak to tam funguje a vím, že tam je na tom závislých tisíce rodin. Protože ten uran bude zase končit, tohle se naváže zase na to, bude to pokračovat dál. Na Čeřínku. Na Čeřínku. Tak to je novinka, to není. Tak to není zase taky jednoduchá otázka, když vás znát víc informací. Proti. Tak tohle rozhodně proti. Dobře. Já o tom vůbec nic nevím, jakože nějak podobně se o to nezajímalo. A říkat takhle rozsudek hnedka z fleku mi přijde to. Neuvážený, takže bych o tom musel něco vědět, abych si udělal názor. Byl proti. Jo. A Čeřínek jezdí na festiák, takže tam by se mi to asi nelíbilo. A Čeřínek proti určitě. Proti. To myslím, že jo, sere. Na Čeřínku se to má ukládat. Co to neví? A jestli byste byli pro nebo proti, aby to bylo na Čeřínku? To proti to ne. To asi ne. Proti. Jsem pro energii, kterou bereme od kršny. A ti všichni získáme jakkoliv. A to je další věc. Je to smutné. Děkujeme moc.